Florbalisté Mladé Boleslavy vstoupili do čtvrtfinále play-off letošního ročníku Superligy. Soupeřem jimi jsou pražští Black Angels. Mladá Boleslav ukázala, že chce kráčet za ligovým titulem a oba domácí zápasy vyhrála. Na sobotní vítězství 16-6 navázala v neděli výhrou 9-5. Včera to bylo asi více jednoznačně z naší strany a bylo to dané tím, že jsme na to play-off strašně dlouho čekali, bylo tu 3 týdny ta pauza, takže jsme se asi relativně na to fakt těšili, že už si zahrajeme, že už konečně nebudeme jenom trénovat. Vletěli jsme tam fakt soustředění prostě a jeli jsme prostě od té první minuty a prostě ty šance, co jsme měli, jsme proměňovali. To bylo pro nás důležité, proto jsme dali těch branek, kolik jsme dali. Pak tam samozřejmě rozhodly nějaké ty přesilovky, které jsme taky využili. Byla tam 5minutovka, tak to vám taky hodně v tom zápasu pomůže. S tím, že dneska jsme taky počítali s tím, že to nebude stejný zápas jako včera, že Bleci nám to nedají zadarmo, že budou chtít prostě třeba důrazněji hrát, změní možná trošku taktiku do obrany, protože ví, že 16 gólů to prostě asi by se nemělo stát. Samozřejmě chápu, že je to jejich první playoff a je to všechno se vším, ale za mě jsem rád, že jsme to prostě zvládli ty dva zápasy a musíme se teďka soustředit na další týden, ať je to pro nás to nejlepší, zregenerovat pořádně a zase do toho vletět. Stav série je tedy 2-0 pro Mladou Boleslav. Třetí a čtvrté utkání série se bude hrát na hřišti Black Angels v pátek 2. a v sobotu 3. dubna. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.